Jsem Milan Seitler a jsem spoluzakladatelem společnosti Rainto, ve které se zabýváme vývojem webových a mobilních aplikací. Jak už jsem říkal, doufal jsem, že vás bude trošku víc, protože jsem měl připravený takovej, řekněme, mini dotazník. Takže zeptám se aspoň, kdo z vás používá smartphone. To jsem čekal. A kdo z vás někdy už vyvinul mobilní aplikaci nebo aspoň o tom přemýšlel? Nebo bych chtěl? OK. A kdo z vás je vývojář? Ano, jeden. A je tu nějaký designér? A marketáci? Pánové, ano. Super. Já jsem totiž, když jsem přemýšlel o tom, co tady vlastně říct, tak jsem moc nevěděl, kdo tady přijde. Jestli se mám zaměřit víc na tu technickou stránku, nebo na tu, řekněme, marketingovou stránku. Nakonec jsem se rozhodl, že to bude spíš takový vyprávění o tom, jak pracujeme, jaké aplikace jsme vytvořili, s jakými jsme uspěli, ale také s jakými jsme neuspěli, což si myslím, že je mnohem zajímavější a můžeme si říct, proč jsme neuspěli a kde byla ta chyba. Na začátek se ještě představím v krátkosti. V podstatě to všechno, co tady vidíte, tak jsou činnosti, kterými se zabývám. V poslední době hodně je to grafika, ať už mobilních aplikací nebo web design. Mám samozřejmě zkušenosti i s vývojem, s tou technickou stránkou, ať už webových stránek nebo mobilních aplikací. A hodně se zajímám o marketing, o copywriting a obecně všechno, co se týká online i offline podnikání. Já bych chtěl na začátek říct takový krátký příběh naší firmy. Tady na obrázku vidíte jednu z brněnských kaváren a konkrétně tento stůl vpravo dole sehrál klíčovou roli v dějinách naší firmy. My jsme se tady sešli, dva vývojáři, jedna grafička a jeden markeťák a společně jsme tady u tohohle stolu založili naši firmu a celý první rok vlastně našeho fungování jsme tady měli v podstatě kancelář. Proč tady ten stůl? To proto, že byl to v té kavárně jediný stůl, u kterého byly zásuvky. Takže my jsme vždycky museli sedět u něj a už nás tam znali, už se jenom ptali, jaký džus si dneska dáme. My jsme v podstatě si mysleli, že začneme nějakým způsobem podnikat, že začneme dělat mobilní aplikace a že prostě zbohatneme a bude to obrovský úspěch. Samozřejmě jsme hodně rychle zjistili, že takhle to nefunguje. První takovou, řekněme, úspěšnou aplikací, kterou jsme vytvořili, byla jednoduchá hra Chytni svojdu. Ta hra je naprosto primitivní, ale naše grafička Zuzka vytvořila skvělou poutavou grafiku, zaměřenou teda hodně na děti, v hlavní roli s tady tím příšerákem Svojdou a do dneška, už v podstatě nějaké 2 roky od vydání té aplikace, vždycky lidi si na to ještě vzpomenou a spojí si nás právě s tady, řekněme tím snadno zapamatovatelným pandulákem. Což je takový tip i pro vás, pokud už podnikáte nebo děláte marketing nebo prostě chcete rozjet něco vlastního, zkuste si určitě najít něco, co vás nějakým způsobem odliší od té konkurence a nemusí to být nějaká velká věc. Stačí, že to takováhle drobnost, je to nějaká zajímavá vlastnost, samozřejmě to by měla asi mít každý produkt, ale třeba zajímavý web, zajímavá nějaká hláška, zajímavé video. Myslím si, že to může hodně pomoct a že si vás lidi snadněji zapamatují. Jak se říkám, my jsme ten první rok v podstatě zjišťovali, jak se to vůbec dělá, jak ty mobilní aplikace máme vyvíjet. My jsme to teda už předtím dělali, ale nedělali jsme to takhle na svoje vlastní riziko. To znamená, my jsme si během toho prvního roku zažili spoustu neúspěchů a v podstatě jsme opakovaně a pravidelně dělali chyby a úspěšně selhávali, když řeknu takovýhle paradox. To znamená, my jsme měli v tom prvním roce spoustu nápadů, ale žádný z nich jsme nedokázali dotáhnout do úspěšného konce. My jsme vymysleli super nový koncept hry HAT, kterou znáte z Nokia, všichni jste ji hráli. My jsme vymysleli novou verzi z 21. století, už jsme měli kompletní grafiku, měli jsme propracovanou několik horních světů dokonce, měli jsme do detailu vymyšlená pravidla té hry a v podstatě jsme nenapsali ani řádek kódu. To protože mezi tím nás napadla jiná hra, tentokrát o severských válečnících,
která nám přišla zase úplně super. Tak jsme zase udělali grafiku, zase jsme se prostě vymysleli, jak to bude fungovat. Dokonce jsme udělali nějakou funkční verzi, nějaký demo, ale zase prostě jsme to nedokončili. To protože nás napadla revoluční aplikace, kterou jsme pracovně pojmenovali, už ani nevím, ale byla to hospodská aplikace, jejíž princip spočíval v tom, že lidé budou chodit do hospody, aby tam hráli hry a získávali za ty hry drinky. Což je, když se nad tím zamyslíte, úplná blbost, protože dneska ten trend je naprosto opačný. Lidi se snaží, aby v té hospodě ten mobil dali pryč, aby ho dali do kapsy, a když někdo celou dobu ťuká, tak všichni jsou na něho jenom naštvaní. Takže fail číslo 3. Další věc. My jsme vydali, a tentokrát se nám povedlo tu aplikaci vydat, my jsme vydali aplikaci, která vlastně zobrazovala odjezdy městské hromadné dopravy v Brně. To znamená, máte to i tady, je to v podstatě dneska už skoro všude, cedule na zastávkách vám řekne, kdy jede nejbližší spoj. Ale v Brně to nebylo úplně všude tehdy. A my jsme našli online zdroj dat, ze kterého jsme byli schopni ty data získávat a udělat takovou jednoduchou mobilní aplikaci. Ta aplikace měla zpočátku velký úspěch. Opravdu lidi si to chválili. Problém byl v tom, že ten zdroj dat byl nespolehlivý. To znamená, každý třetí pokus o vyhledání spoje se vám nepovedl a aplikace spadla. A my jsme s tím v podstatě nemohli nic dělat. My jsme to samozřejmě mohli ošetřit a zobrazit hlášku, že data nejsou k dispozici. Jenomže uživatelům nevysvětlíte, že to nejsou vaše data, že my ty data bereme z nějakého serveru. To znamená, ta aplikace měla buď 5 hvězdiček, anebo jednu. Protože buď lidem fungovala, anebo nefungovala, a výsledkem bylo prostě hodnocení, které nás donutilo tu aplikaci raději úplně stáhnout, protože fungovala čím dál tím méně. Poslední takový, nechci říct fail, ale možná trošku zklamání a neúspěch, je naše vlastní aplikace, která se jmenuje Elektronický úřad. Je to aplikace, která umožňuje obcím a občanům nahlašovat nějaké podněty v té obci, to znamená rozbitou silnici, rozbitý koš. A pomocí té aplikace oni to vlastně nahrají na server, tam to nějaký úředník nebo zástupce té obce vyřeší a ten člověk dostane zprávu, notifikaci do telefonu, že je to vyřešeno. Je to docela zajímavý nápad, i když konkurence už existuje, ale rozhodli jsme se do toho jít. Problém byl v tom, že když my jsme začali oslovovat ty jednotlivé obce, tak to bylo před parlamentními volbami u nás. To znamená, 9 z 10 obcí nám řeklo, to my teď nemůžeme udělat před volbama, my si nemůžeme koupit aplikaci za 10 nebo 20 tisíc, protože co když jako přestaneme tady v uvozovkách vládnout a pak se to bude zkoumat, kam jako ty peníze šly. Jo? Takže vlastně my jsme už měli připravenou kompletní kampaň, kompletní aplikaci, všechny materiály, všechno, a zjistili jsme vlastně, že musíme počkat. To znamená, čekáme v podstatě dodnes a teprve teď znovu zase rozjíždíme další tu kampaň. Takže jakoby ta cesta k tomu úspěchu, i když dneska si dovolím říct, že už jsme k tomu úspěchu částečně došli, není vždycky jednoduchá. Když se posunu teďka do budoucnosti, dneska máme přes 25 zaměstnanců, máme více než 20 aplikací a spolupracujeme s klienty z celého světa. Máme klienty nejen z Česka a Slovenska, ale máme klienty i z Velké Británie, z USA, teď nově dokonce z Mexika. Takže sice jsme se k tomu úspěchu dostali, ale není to tak. Často lidi si myslí, že vidí nějakého podnikatele a říkají si, jo, tak ten se má, ten jako má peníze a je za vodou. Tak to bohužel nefunguje. Když bych měl představit ten proces, jak se mobilní aplikace vyvíjí, je to jednoduchý. Analýza, klient vám dodá nějaké podklady, vy mu řeknete, bude to stát přesně tolik, on samozřejmě nejraději slyší přesně a ani o korunu víc, to jako z něho žádnou zálohu často nedostanete. Pak je tam nějaký návrh, pak je design, pak je vývoj, pak je testování, pak je spuštění. Tak takhle to vůbec nefunguje. Většinou to vypadá takhle. Ty jednotlivé fáze se prolínají a často se opakují, často začínají znovu. Prostě už několikrát se nám stalo, že v průběhu toho vývoje jsme zjistili, respektive klient zjistil, že takhle vlastně ta aplikace vypadat nemá, že tohle přece nechce, že to má fungovat jinak. To znamená, musíte začít znovu. A to jako stojí čas i peníze a jako není to úplně ideální. To znamená, jak z toho ven? Má to v podstatě několik řešení. Tím prvním řešením je, řekněme, agilní přístup k tomu vývoji. To znamená, že
nevyvíjíme velkou aplikaci naraz, ale rozdělíme si ji na menší části a vyvíjíme je postupně. Tím pádem ten klient snadněji může odhadnout, jestli prostě se to ubírá správným směrem, jestli ta aplikace dělá, co má, a pak se to dá korigovat. Druhá věc, kterou hodně doporučuju, je takzvaný minimum viable product, což je, nevím, jak to si přeložit do češtiny, řekněme něco jako minimální životaschopný produkt. Prostě vy máte nějakou službu a samozřejmě každý vizionář, každý podnikatel už má v hlavě, co všechno ta služba bude umět, že to bude dělat úplně všechno ideálně. Ale když chcete tu službu spustit s minimálními náklady a chcete ověřit, že vůbec ten nápad funguje, tak právě tady tenhle ten minimum viable product, neboli MVP, je způsob, jak toho dosáhnout. Znamená, vy vytvoříte nějaký prototyp té aplikace, dáte tam co nejméně funkcí, jenom ty základní, ty core funkce v podstatě, ty nejdůležitější, vykašlete se na jakékoliv fancy efekty a cokoliv, co tam prostě nepatří, a tím pádem ty náklady na ten vývoj nejsou příliš vysoké a vy si můžete ověřit, jestli ten nápad, který jste vymysleli, má vůbec šanci uspět. Ještě chtěl jsem se zmínit k těm neúspěchům, o kterých jsem mluvil. Tak vyplývají z toho i další věci. Soustřeďte se, a to asi platí nejenom při vývoji, ale obecně v životě, zkuste se soustředit na co nejméně věcí a dělat je pořádně, protože když máte rozřešených třeba 5 nebo i 10 projektů, tak myslím si, že se nebudete žádnému z nich věnovat dostatečně na to, aby mohl uspět. Sami jsme si to zažili, my jsme v jednu chvíli měli klidně 5-6 projektů a viděli jste, jak to dopadlo. Takže to je, myslím si, taky důležitý. Co je další důležitá věc, je vyjít tak trošku ven z té, řekněme, vývojářské a marketiácké ulity. To znamená jít mezi lidi, kterým tu službu chcete nabídnout, tu aplikaci, a zeptat se jich, jestli to opravdu chcou. Já jsem mluvil o tom elektronickém úřadu. My jsme často se setkali s odezvou od těch různých starostů a různých úředníků v těch obcích, proč by takovou službu měli chtít. Vlastně vždyť jim to přinese jenom nějaký starosti. Lidi si budou stěžovat, oni musí něco vyřizovat. Je prostě potřeba si nejdřív zjistit, jestli opravdu ti lidi o to mají zájem. A pokud vám tady kladou takový odmítavý postoj, tak zkusit jim neprodávat tu službu, ne jim nutit, ale vysvětlit, v čem je ten přínos té služby. Ono se to zdá jako samozřejmost, ale dneska stále vidíte spoustu reklam, spoustu různých webových služeb i aplikací, které prostě si to neuvědomují. A tlačí vám to prostě, kup si tu aplikaci, kup si a budeš se mít super. Ale já chci vědět, proč se budu mít super, co mi ta aplikace přinese. Takže to je taky dobrá věc, na kterou je potřeba myslet. Když jsem mluvil o tom vývoji po částech a o tom agilním vývoji, tak ukázkou toho je aplikace Paperclip, kterou jsme vytvořili. A tady to fungovalo přesně tak. To je londýnský startup a oni si nechali od nás vyvinout v podstatě beta verzi, kterou testovali jenom v Londýně, a až na základě výsledků z té beta verze se rozhodli pro další vývoj. V podstatě ta aplikace se udělala celá znovu, protože oni zjistili, že to, jak to vymysleli, sice funguje, ale ne ideálně. Takže jsme ji dělali znovu, ale ušetřilo jim to peníze a ověřili si, že ten nápad má smysl. Dneska startup je takovej buzzword, v podstatě, když si tady venku před Connectem otevřete stánek s párkem v rohlíku, tak v podstatě je to startup, můžete tomu tak říkat. Ale faktem je, že dneska je hodně, hodně jednoduché vyvinout si opravdu prototyp té aplikace za velice nízké náklady. Buď ideální případ, máte prostě tým vývojářů, kamarádů a můžete si to udělat sami, nebo si můžete najmout nějaké studenty, kteří vám to udělají v podstatě za pár korun. Já teď trošku mluvím sám proti sobě, protože my to samozřejmě takhle nefungujeme, ale pokud si chcete jenom otestovat to, jestli je váš produkt životaschopný, tak můžete rozhodně využít i tady tuhle tu možnost. FileTrack je to další aplikace, kterou jsme vytvořili, a tady zrovna je to příklad toho, jak těm lidem vysvětlit hodnotu té vaší služby. Posílejte osobně nebo personalizované zprávy vašim zákazníkům a sledujte je. Není to úplně přesné, ale znamená to, že vy někomu pošlete přílohu v e-mailu, tu přílohu nejprve nahrajete přes FileTrack a díky tomu vy můžete sledovat, jestli ten člověk si tu přílohu stáhl a otevřel. To znamená, vy třeba vašemu klientovi pošlete ceník nebo nějakou nabídku
A ve chvíli, kdy on si ji otevře, tak vám přijde do telefonu notifikace, že už ji viděl. Vy můžete v podstatě okamžitě mu zavolat, napsat a řešit s ním ten biznis dál, což myslím si, že je hodně zajímavá přidaná hodnota. Flappy Bird. Měl jsem tady připravený takový příběh o tom, jak to vlastně celý funguje, ale nebudu se tím teď zdržovat, ale je to ukázka toho, že aplikace, která vznikla za 2 dny, dosáhla takového stavu, že lidé si stahovali v milionech denně a ten člověk, ten, vlastně byl to nějaký mladý kluk z Vietnamu, který na tom vydělával $50,000 denně. Trvalo mu to 2 dny, než tu aplikaci nebo hru vytvořil. A je to úplně jednoduchá hra, určitě ji mnozí z vás znáte. Stejně tak Angry Birds. Je to poměrně jednoduchá hra, ale tady ten příběh byl trošku jiný. Studio Rovio z Finska vyvinulo 51 her předtím, než uspěli s Angry Birds. Oni byli na pokraji bankrotu. Tady ta 52. hra byla poslední, kterou prostě oni chtěli udělat. Oni si řekli, buď to uspěje, anebo končíme. Prostě nemáme peníze. A vyšlo jim to. Ještě bych chtěl teďka v rychlosti projít pár takových typů aplikací a spíš typů z pohledu nějakého marketingu a jak je vůbec ty mobilní aplikace se dají dneska využít. Tím prvním je v podstatě mobilní aplikace jako nákupní platforma. Dneska už máte tak pokročilé možnosti remarketingu a propojení vlastně s mobilní aplikací, že tady konkrétně se jedná o aplikaci BeFashion, což je internetový, mezinárodní internetový obchod s módou. Funguje to tak, že je to zaměřeno teda především na ženy. Uživatelka té aplikace si zobrazí produkt někde na internetu nebo v aplikaci. Nekoupí si ho, většina lidí si ho na poprvé nekoupí, ale následně díky dynamickým reklamám na Facebooku se jí ten produkt znovu zobrazuje v newsfeedu té facebookové aplikace. A ona může díky tlačítku Shop Now rovnou přejít do té aplikace a rovnou nakupovat, což je dneska v tom je obrovský potenciál a ty firmy toho pomalu začínají využívat. Druhou takovou možností, toto je aplikace pro Olympia Olomouc, což je obchodní centrum v České republice. A je to zase typ aplikace, kdy vlastně si budujete vztah s těmi vašimi návštěvníky. Je to v podstatě taky forma marketingu, protože tady jim posíláte třeba notifikace. Když je nějaká nová akce v tom vašem obchodním centru, když nějaký obchod má slevu, vy jim pošlete notifikaci, ti zákazníci o tom vědí, můžou za vámi přijít. Zároveň vy jim dáváte nějakou přidanou hodnotu navíc, protože tam vidí otevírací dobu obchodu a tak dál. Je tam věrnostní program. Vy si tam vlastně můžete budovat s těmi zákazníky vztah, takže to je další možnost. Pak jsou tady, řekněme, služby, které slouží ke zprostředkování dalších služeb. EasyTask. Zase je to projekt, kde vy si domlouváte, vy tam můžete přihlásit jako dodavatel nějaké práce nebo zadavatel. A EasyTask vás propojí. Vy scháníte někoho, kdo vám vytvoří mobilní aplikaci, napíšete to tam a přihlásí se vám třeba 10 vývojářů. A prostě dají vám nabídky, vy si můžete vybírat. Podobně Kellnero je zase trošku říkám podobně, ale ten princip je podobný, ale to zaměření je jiné. Je to zase britský startup, který vám umožní zobrazovat menu restaurací. A vy vlastně, je to teda zatím jenom zase ve fázi MVP, ale v budoucnu by měl zajistit kompletní objednávku toho jídla. To znamená, vy přijdete do restaurace a kompletně si můžete objednat přes tu aplikaci. Mám tady ještě poslední 2 slajdy. Toto je ukázka aplikace, kde ta aplikace je ten produkt samotný, ta samotná služba. Toto je služba, respektive aplikace i webová stránka, která bude obsahovat informace o všech potravinách na českém a případně v budoucnu i zahraničním trhu. To znamená, vy přijdete do obchodu, naskenujete si čárový kód a dozvíte se, co všechno tam je. Takové služby už dneska jsou, ale cílem této aplikace je jít hodně do hloubky, poskytnout spoustu informací. Vpravo vidíte aplikaci pro výuku v podstatě angličtiny. Každý den dostanete anglický příběh na 3 úrovních, můžete si ho přečíst, můžete si z něj vyzkoušet. V podstatě ta aplikace je produkt sama o sobě. Posledním takovým typem, řekl bych, jsou aplikace, které dávají nějakou přidanou hodnotu a neslouží vyloženě k nějaké reklamě nebo prodeji. Typickým příkladem může být i aplikace pro Barcamp, tady, kterou my jsme vlastně vyvinuli, ve které si můžete najít seznam jednotlivých přednášejících a program tady toho celého Barcampu. Nebo dělali jsme aplikace pro letní kino, pro různé konference. To jsou aplikace, které prostě těm lidem dávají něco navíc. A mají docela, jakoby, jsou prostě
logickým použitím těch mobilních telefonů, protože já jsem samozřejmě viděl, tady se u registrace rozdávaly papírové programy, ale noste sebou celý den nějaký, i když je to A5, prostě papír, na který máte ty přednášky. Jednodušší je prostě mít to v mobilu a podívat se, kdykoliv potřebujete. To bylo všechno. Jsem rád, že jste tady někteří dorazili. Mrkněte se na náš web, najdete tam všechny aplikace, o kterých jsem mluvil. Ten web je úplně z brusu novej, spouštili jsme ho včera, takže omluvte případné ještě nedostatky. Je to takovej minimum viable product z naší strany, takže možná nebude úplně super. Můžete si přidat samozřejmě mě i na nějakých sociálních sítích nebo navštívit můj web. Nevím, jestli bude možnost potom tu přednášku, tu prezentaci dát někam online, ale když si zapamatujete moje jméno, tak mě určitě najdete. Díky.